Novou alternativu opalování a relaxu nabízí nově otevřená venkovní slunná loučka u plaveckého bazénu. Svým způsobem unikátní opalovací a relaxační zóna pod širým nebem vyrostla v Hradci Králové mezi Šimkovými sady a plaveckým bazénem. Hradečanům nabídne mlhoviště, nabídne místo na slunění, nabídne krásnou oázu v centru města, která byla po 23 letech konečně zrevitalizována, a myslím si, že první myšlenky těch architektů, že byly konečně zrealizovány. První zvědavce od návštěvy neodradilo ani počasí s teplotami pod 20 stupňů Celsia. Slunná loučka se návštěvníkům zamlouvala. Určitě se mě to líbí, protože to je taková pěkná odpočinková zóna. Myslím si, že to je upravený, předtím to bylo zarostlý a teď je to prostě využitý vhodný místo, no. Hezky to je. A dětem se to líbí moc. Zábavu dospělým poskytne ping-pong, ruské kuželky nebo petang. Samozřejmostí je objekt se sociálním zázemím, sprchou, převlékacími kabinami a místností s přebalovacím pultem pro miminka. Příznivé jsou i ceny. Tím, že je to opravdu jenom opalování a je tady jenom mlhoviště a nějaké drobné dětské hračky a nějaký stolní tenis, tak jsme tu cenu vstupného dali symbolickou. To znamená, že kdo jde z ulice přes ten turniket, bude platit 30 korun dospělý, 20 korun zvýhodněné vstupné. Tam jsme to dneska ještě změnili a dali jsme jenom 20 korun, původně bylo 25. Ty, co chodí z vnitřních areálů, ty to mají v ceně vstupného, to znamená, že se jim přestane počítat čas a mají to vlastně de facto zdarma. Investorem stavby je město Hradec Králové za přispění evropských dotací. Otevírací doba bude v teplých letních dnech denně od 10 do 20 hodin. Aktuálně bude zveřejňována na webových stránkách snhk.cz.